Tohle je náš druhý den v Kanadě, bydlíme ve Squamishi u Patrika a Sáry. Včera jsme měli první den tady, ještě jsme se hodně vyrovnávali s jetlagem, takže jsme to měli takový pohodový. Prošli jsme si Squamish, což je asi 20 000 město, zhruba hodinu od centra Vancouveru, kde právě Patrik se Sárou bydlí. Říká se tady tomu outdoorový ráj, je tady spousta možností na výlety v okolí, na kiting, na pedalboardy, na horský kola a tak dál. Kromě toho, že jsme si prošli teda Squamish, kde zrovna probíhala super umělecká akce, kde různý umělci dělali murály, tak jsme ještě jeli odpoledne k takovému jezeru uprostřed lesa, kam jezdí místní odpočívat o víkendech. Měli tam pedalboardy, kajaky, jezero se dalo obejít kol dokola, bylo tam včera docela hodně lidí, ale bylo tam příjemně, tak jsme tam tak odpočívali a kochali se. A dneska jsme vyrazili na takový docela pro nás náročný trek na první vrcholek hory, která se jmenuje Chief. A je hlavně slavná pro svoji lezeckou dráhu nebo takovou vysokou stěnu, která je jedna z nejznámějších na světě. Jsme asi ve 2/3 cesty, už se těšíme, až se vyškrábeme na vrcholek. Je to velmi prudký stoupání, protože na trase 1,5 kilometru musíme vystoupat 600 výškových metrů. Je tady spoustu schodů dřevěných vystavených a nebo jdeme přes kameny. A teď jsme na takovém prvním otevřeném místě, odkud je krásný výhled a okolo nás je několik černomodrých krásných ptáčků a zjistili jsme, že to je sojka Stellerová. Tak už jsme na vrcholu hory The Chief, nebo na prvním teda ze 3 vrcholů, ale to byl náš cíl. Je to tady moc krásný, svítí tady sluníčko, jemně pofukuje, takže se tady dá skvěle relaxovat. Potkali jsme tu další lidi, který jsme potkávali i cestou a taky jsme tu potkali 2 moc roztomilí chipmunky. Běhají tady po vrcholu skály a hledají něco dobrýho k snědku. Nabídli jsme jim kousek jablíčka, ale to nechtěli. Asi by radši nějaký oříšek. Cesta nahoru nám trvala zhruba 1 hodinu a 3/4, což není tak špatný, vzhledem k tomu, že jsme si dali několik přestávek a tak nějak jsme míjeli pořád stejný lidi nebo oni nás, takže to naše tempo nebylo tak hrozný, jak jsme se obávali. A za chvíli se vydáme dolů, což bude asi ta náročnější část cesty, protože jednak jsme trochu unavení a jednak ten terén byl docela těžký, takže sejít ho bude asi horší, než ho vyjít. Tak dneska je náš 3. den v Kanadě, dopoledne jsme měli hodně pohodový, já jsem ráno byla se Sárou na hodině jógy ve studiu, kam chodí. Pak jsme si dali malou procházku po parku ve Squamishi, která byla příjemná, strašně nám to tam připomínalo veltruský lesopark, protože ta flora je tam hrozně podobná. A pak jsme udělali oběd a vyrazili jsme půjčeným Patrikovým a Sářiným autem na sever směrem k městečku Whistler a kousek před ním jsme odbočili na nespevněnou cestu, kde po 7 kilometrech bylo parkoviště, na kterém jsme mohli auto nechat a vydali jsme se na trek, který se jmenuje Chicamus Lake Trail. Byl to takový nenáročný 3kilometrový trek k tomuhle nádhernému jezeru, které má úplně nádherně modrou barvu. Je obklopené horami, některé jsou zalesněné, některé zasněžené, to za mnou můžete vidět. Matěj se tady i vykoupal, i když jezero má tak 12 stupňů, takže nic pro mě. Jediná nepříjemnost tady jsou ovádi a naše absolutní nepřipravenost, kdy jsme si zapomněli doma sprej na medvědy, nemáme ani nožík. Takže kdybychom potkali medvěda, tak bojovat asi můžeme jenom klacky a kameny, ale my doufáme, že ho nepotkáme.
Dnešní den jsme strávili ve Vancouveru, půjčili jsme si od Sáry a Patrika auto a zaparkovali jsme na jeho okraji a pak jsme jeli autobusem, protože do centra je skoro nemožný, to je podobný jako v Praze. Došli jsme si na oběd do jedné palestinské restaurace, kde byla strašně velká porce, takže jsme to ani nemohli dojíst. A od 2 hodin jsme měli zarezervovanou free walking city tour. Měli jsme úplně skvělého průvodce, takového mladého kluka, Kanaďana, který nás tady 3 hodiny provázel po Vancouveru a ukázal nám zajímavé místa, které tady jsou. In the middle, you have one of the most recognizable flags in the world, our Canadian flag, which I'll explain just in a bit. The flag to the left of it, which is very interesting, guys. Usoudili jsme, že jeden den ve Vancouveru asi stačí a teď zrovna jsme ve čtvrti Gastown, což je nejstarší čtvrť tady ve Vancouveru, trochu to připomíná newyorský Brooklyn a jsou tady pěkný obchody, restaurace, ale zajímavé je, že třeba 300 metrů od nás začíná fakt divná čtvrť, kde je spousta lidí závislých na fentanylu a ten dojem je tam úplně jiný, ty ulice páchnou, chodí tam policajti, po zemi leží lidi, kteří nejsou vůbec v dobrém stavu nebo se tam tak potulujou, jsou tam vidět stříkačky a není to vůbec příjemný pohled. Včera jsme se byli projet na kole, který jsme si půjčili od Patrika a Sáry. Jeli jsme na takový malý okruh vlastně v rámci Squamishe podél řeky. Bylo to moc hezký, byl tam takový velký mokřady a výhled na tu řeku. Mělo to jenom pár kilometrů, takže nám to nezabralo moc času. A po obědě jsme jeli na zase takovou jako kratší procházku, měla asi 6 kilometrů, ale nebyla úplně náročná. Jmenovalo se to Four Lakes Trail. Byla to cesta, která vedla kolem 4 jezer, ale my jsme asi v půlce omylem uhnuli z cesty, takže jsme to nejmenší jezero vynechali, ale i tak to bylo moc pěkný a večer jsme si tak poseděli a popovídali doma. A dneska já jsem se byla dopoledne projít v jednom parku, podívala jsem se do návštěvnického centra, kde jsem viděla medvěda, ale vycpanýho, takže jsem neměla takový strach jako vždycky. A Matěj byl s Patrikem na lodi, kde poklízeli a večer jsme vyrazili na takové místo, kam vede lanovka, ale my jsme to vyjeli autem. Patrik řídil velmi dobře, takže to bylo v pohodě. A jmenuje se to Sea to Sky a byl tady koncert kapely, kde zpěvák vypadal jako Elvis a bylo to fakt super, tady skvělá atmosféra, tady restaurace, a dali jsme si burgery, já jsem si zatancovala a moc jsme to tady užili. Matěj si tu zafotil západ slunce a všichni jsme spokojení. Tak dneska jsme poprvé na kempování, budeme spát venku, já a Sára budeme spát v autě a Matěj s Patrikem budou spát ve stanu, protože jsou odvážnější a přinechají nám bezpečnější místo. Dneska ráno jsme se totiž vydali na takový 3denní road trip, kdy si projedeme vlastně část na sever od Vancouveru a Squamishe. Uděláme si nějaký hajky a ještě si pořádně užijeme kanadskou přírodu, než se budeme vracet domů. A ještě shrnu, co jsme dělali včera. Včera jsme dopoledne měli docela pohodičku a okolo oběda jsme se vydali s Patrikem, Sárou a Aitorem, jejich kamarádem ze Španělska, na loď a plavili jsme se do takové moc příjemné zátoky, kde jsme se i vykoupali v Tichém oceánu. A zpátky už jsme nejeli na motor, ale plachtili jsme a Matěj během toho dělal pro Patrika a Sáru i nějaký videa, který by chtěli použít na jejich stránce Find the Sail.
Náš roadtrip pokračoval tak, že jsme se vydali do městečka Darcy, což je takový zvláštní místo, kde je moc krásný jezero, který je zjevně lidma hodně oblíbený a jezdí tam za ním i třeba z větší dálky. Ale zároveň je to místo, kde žije spoustu původních obyvatel, kteří tam nežijou často v úplně pěkných podmínkách. Podle informací, které jsme získali od Patrika, žijou často třeba z nějakých sociálních dávek, které dostávají od státu, i když samozřejmě ne všichni. A tady z toho městečka jsme se vlastně vydali po nezpevněné cestě nahoru do hor, kde se nám stala úplně příšerná věc, a to, že se nám na té nezpevněné cestě v kopci rozbilo auto. Měli jsme neuvěřitelné štěstí, protože jsme potkali hrozně ochotného člověka, Kanaďana Chrise, který se nám snažil pomoct. Pomohl nám to auto bezpečně stáhnout zpátky dolů do Darcy. Trochu složitý to bylo v tom, že jsme se ztratili sami sobě navzájem, protože v Darcy a ani dál, kam jsme jeli, není vůbec telefonní signál. Takže Patrik vlastně odjel s tím člověkem, který mu pomohl stáhnout auto, a zbytek z nás, to znamená já, Matěj a Sára, jsme šli do města pěšky, ale nevěděli jsme, kde ho vlastně ten Chris nechal s tím autem, tak jsme se vrátili do nějakého jako pomyslného centra k tomu jezeru. Tam Patrik nebyl, tak jsme vymysleli nějaký plán, že Matěj ho šel hledat, my jsme se Sárou čekali na místě, já jsem tam od nějakých místních lidí sehnala vodu, aby jsme neměli žízeň, protože bylo hrozný horko, a naštěstí se nám podařilo se nějak šikovně asi do hodiny setkat. A tam teda díky kombinaci ochoty místních lidí a Patrikový neuvěřitelné šikovnosti se podařilo to auto opravit a mohli jsme v tom roadtripu pokračovat. Nebyla vlastně žádná jiná možnost, protože v Darcy nebyl rozhodně žádný autoservis, odtah zpátky by stál, nevím, třeba $1000. Takže bylo fakt hrozný štěstí, že jsme našli člověka, který měl součástku, která se rozbila, prodal ji Patrikovi za úplně směšný peníze a Patrik to dokázal sám na místě opravit. Takže skvělá práce a mohli jsme pokračovat. No a pak jsme pokračovali úplně pryč od civilizace. Narazili jsme na městečka, které jsou pro nás v Evropě úplně neobvyklý. Jsou malinký, ale jsou hlavně hrozně odlehlý a nejsou spojený s civilizací žádnou asfaltovou cestou. V rámci toho roadtripu jsme přejížděli hory po těch nezpevněných cestách a na poslední večer jsme zastavili v moc krásném kempu, který byl zase pro nás trochu překvapivě zdarma. Nacházel se u jezera, ale zároveň tam byla i malá řeka, nebylo tam moc dalších aut, opravdu jenom pár, a tam jsme přespali. Go for shower now, guys. I can cook in the meantime. Yeah, okay, you can cook also. We can cook together. Yeah. And you guys can have a shower and enjoy. Když jsme se vyspali v tom krásném kempu, tak jsme vyrazili zase na cestu. Udělali jsme si krátkou zastávku u jednoho jezera, myslím, že se jmenovalo Gun Lake. A tam se Matěj s Patrikem vykoupali, i když voda byla dost studená, takže my se Sárou jsme jenom pozorovali ze břehu, ale kluci říkali, že to bylo moc osvěžující, a pak jsme pokračovali dál. Je úplně nezbytný tam mít nějaký silný auto, který má pohon 4x4, protože s jiným autem by nebylo možné se ani do nějakého města dostat. Jedno z nich bylo Seaton Portage, další bylo Goldbridge a taky Bralorn. A jsou to úplně odlehlé místa, kde žije opravdu pár jednotek lidí. Občas je tam nějaký hotel nebo nějaký jeden obchůdek, ale je to fakt maximálně opuštěný a odlehlý od civilizace.
ty lidi asi nejezdí úplně často do velkých měst, třeba jenom jednou za měsíc, takže musí být hodně soběstačný, musí si nějak umět poradit a asi jsou tam hodně semknutý komunity, protože jinak by to tam nemohlo fungovat. Zastavili jsme se nahoře, kde jsme si udělali takovej malý trail k Semaphore Lakes, což nebylo daleko, bylo to ani ne 2 kilometry a bylo tam docela velký stoupání. Bylo to nádherný, začínali jsme ve výšce asi jako je Sněžka a vystoupali jsme zhruba do 2000 metrů, nebo necelých 2000 metrů, tam byly 3 jezera. Trochu poprchávalo, hodně se ochladilo oproti předchozím dním, bylo opravdu asi 16-17 stupňů, ale i tak jsme si to moc užili. Ten trail byl krátkej, ale viděli jsme tam prostředí, který známe třeba z Vysokých Krkonoš, pak už to zase připomínalo víc Alpy, byly tam krásné vřesoviště, byly tam různý druhy stromů. Viděli jsme obrovský vodopád i ledovce, takže na tak krátký trail to bylo neuvěřitelně pestrý. A odpoledne se hodně zhoršilo počasí, už pak hodně pršelo, což ale místní asi docela ocenili, protože tady nepršelo docela dlouho a když dlouho neprší, tak tady hodně roste riziko požárů, což je tady velký strašák. No a dneska jsme se vypravili na úplný opak toho, co jsme viděli při našem roadtripu. Jsme v městečku Whistler, který je na místní poměry obrovsky turistický. Jsou tady sjezdovky, z měst tady hodně lyžuje. Taky Whistler byl olympijský městečko během olympiády v Kanadě. A teď stojíme u Lost Lake, což je taková obdoba, bych řekla, pražský Stromovky. Je to takový velký lesopark, je mnohem jako divočejší než Stromovka, jsou tady opravdový jako lesy, ale je tady spoustu pěších stezek, cyklostezek, lidi se tady chodí zjevně hodně rekreovat i koupat. V jezeře za mnou teď plavou pulci a my se chystáme jezero obejít a pak už se pomalu vrátíme zpátky do Squamiše, protože to bude naše poslední noc v Kanadě a zítra odlítáme domů.